Ahoj děti, jsme na straně 11, kde pokračujeme druhým cvičením. Vypadá to velice jednoduše, tak to uděláme tak jednoduše. Prosím, vyřešte samostatně. Přerušte si video, vyřešte, až to budete mít hotové, video si znova puste a porovnáme svá řešení. Dejte se do práce. Děkuji, že jste to vyřešili. A teďka společně. Nejdříve jste udělali co? No samozřejmě, přečetli jste si zadání. Na číselné ose vyznač násobky 3 a vyznačené body popiš. Tak, co jste udělali nejdříve? Na číselné ose jste vyznačili násobky 3. Tak jsou tady červeně, takže násobky 3 jdeme vyznačovat červeně, prostě to jsou čísla na té ose, kdy poskakujeme po třech od nuly. Takže 0 a 3 a 3 a ještě 3, 1, 2 a ještě 3 a další 3 a ještě 3 a 3 a 3 a 3 a jsme na konci u třicítky. Tak, to jsme je jenom vyznačili. No a teď ty vyznačené body popsat, tak zna samozřejmě, jaké to jsou násobky. Takže začínáme od 0. Plus 3 rovná se 3, plus 3 rovná se 6, plus 3 rovná se 9, plus 3 12, plus 3. 15 plus 3, 18 plus 3, 21 plus 3, 24 plus 3, 27 plus 3 rovná se 30. Tak ještě porovnáme řešení tady. A projdeme jenom násobky. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Já si myslím, že násobky tří už umíte úplně sami samostatně z paměti.